čaulíky tady Kometa, jsou z kasino venku, jo, tak se podívejte, tady všechno zasněžený, podívejte, tak, kostel, tohle, jo, to je pomník, tak ukážu vám teď kasinu, kasi. Pojď. Tak kesinka jde. Pojď. Kesí. Když se odcepe. Dívejte. Pojď. Tak. Už jde. Kesi. Tak teď vám ukážeme tady stromy. Zasněžený. Tak. Vidíte se. Tady. Celý zasněžený. Kesi, pojď. Tak. Se podívejte tady všechno. Podívejte, to je všechno zasněžené. Tady. Tak. Vidíte to celý zasněžené. Hezký Vánoce budou. Tak. Kesi. Koukejte na kesinu. Kesi. Tak. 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 Se podívejte, jak je to zasněžený. Tak. Ještě tady. Ještě poslední kesinu. Tak, kesi. Tak, koukejte, co dělá. Čuchává. Tak jo, mějte se a zatím další video bude někdy. Čau.